A uživatelé nám vlastně slouží, jak jsme si už říkali předtím, přistupování vlastně do třeba e-shopů nebo do Ordis klientů. Zase, ve chvíli, kdy si chci založit nového uživatele, kliknu si nový uživatel a už nějakým způsobem tady můžu vlastně s tím pracovat. Můžu si tam natáhnout fotografii toho uživatele, opět si řeknu, jestli to má být uživatel pro všechny adresy, jestli je aktivní, jestli je schválený. De facto aktivní znamená, že může přistupovat vlastně do těch rozhraní toho e-shopu a Ordisu. Schválený znamená, jestli je třeba odsouhlasený jakoby ve vašem informačním systému. To znamená, může být sice ten uživatel aktivní, ale není schválený, co znamená, on se sice jakoby přihlásí, ale nemůže objednávat a podobně. Potom si tady vlastně můžu nastavit, jestli ten uživatel má nějakým způsobem dostávat newsletter, pokud na to mám navázané nějaké další vlastně jakoby procesy. Další vlastně přihlašovací jméno e-mail, my v tomto případě preferujeme spíš ty e-maily, protože e-maily jako takové jsou unikátní, co znamená, není pravděpodobnost toho, že by došlo k nějaké duplicitě. Uživatelská role. Tady jdou vlastně nastavit role, respektive oprávnění toho uživatele, jak tady vidíte, my tady máme nějaké jakoby systémové, jako je třeba API nebo SE admin. Tohle to je potom samozřejmě omezeno, zpravidla máme ty role pro Ordis, Ordis Central, Ordis Dealer, Ordis Client, případně třeba nějaké Ordis vedení nebo management. A pak pro e-shopy máme jako výchozí tadyhle nepřihlášený uživatel e-shopu přihlášený. A samozřejmě ty role jdou potom definovat i dál, ale ta možnost vlastně nastavit to oprávnění už je přímo tady. Klasicky jméno, příjmení, pozice zase si můžu dát, třeba pokud by to byl nějaký administrátor nebo někdo, telefon, opět můžu, nemusím nastavit. Obchodník, to je poměrně zásadní hlavně pro ten Ordis. Ve chvíli, kdy vy vlastně máte vázané zákazníky pod ty obchodníky, tak ty obchodníci potom vidí ty své firmy zpravidla na základě toho, že jsou k těm firmám přiřazeni. To znamená, já pokud bych tady zakládal z pozice obchodníka, tak si ho přiřadím třeba sám pod sebe. My tady máme nějaké defaultní jakoby zkratky těch obchodníků, ale zase můžu si vybrat a můžu to přiřadit konkrétnímu obchodníkovi. Ať už z pozice já jsem obchodník, přiřazuju sebe, anebo potom třeba z pozice centrály, to znamená, já mám nějakou rozhodovací pravomoc a řeknu tadyhle ten zákazník bude spadat tady pod tohoto obchodníka. Jo, ve chvíli, kdy de facto se to potom zase jakoby uloží, tak vy máte potom možnost ještě i poslat vlastně e-mail tomu zákazníkovi o tom, že ta jeho uživatelská role byla vytvořena a že se má vlastně přihlásit na tom e-shopu, eventuálně na tom Ordis klientovi. Mimo uživatele tedy potom máme ještě dál přílohy, sem si vlastně můžete evidovat soubory, fotky, co budete potřebovat, které jsou vlastně vázané k té firmě. Funguje to fakt klasicky přes drag and drop, to znamená, mám někde nějakou složku, přetáhnu si sem, automaticky se mi příloha se nahraje, jo, tedy se nahrál nějakou testovací přílohu. Tam můžete tady mít smlouvy, můžete mít tady fotku provozovny, prakticky cokoliv vás napadne. Pak tady vlastně máme doklady, tady potom jsou evidované, když to řekneme, doklady vázané k té firmě. Teď tady jsou přístupné jenom nabídky, ale samozřejmě následně tady budou třeba, nevím, objednávky, budou tady faktury a podobně. Ty mi vlastně opět ukazujeme nějakým způsobem, kdy máte prostě výpis jednotlivých dokladů pod sebou. Zpravidla se do těch dokladů můžete podívat, anebo si je můžete i skopírovat. To znamená v případě objednávky, kdybych tady měl, můžu se přes lupu podívat na detail objednávky a případně přes další ikonku si můžu vlastně tu objednávku skopírovat. Co tu máme jako poslední ceník, to znamená, já se můžu klidně vlastně podívat do položkového katalogu toho zákazníka a bude mi reflektovat ceny, jaké má vlastně nastavené. Co znamená, v tuhle tu chvíli já, kdybych chtěl vědět, za kolik, já nevím, tadyhle se prodává, koukám, že to je to lehce divoké, si tam vlastně přehážeme, za kolik se prodá třeba oblatek medvídci, tak bych vlastně nemusel jít do nové objednávky, jenom proto, abych zjistil ty ceny, ale kouknu se tady do ceníku, do katalogu a vidím, že vlastně ta položka s cenou z DPH, ta oplatka medvíci stojí 542,70 haléřů. Jinak je to vlastně stejné, jako když jste přímo v objednávce, co tam máte tady nějakou kategorii stromů, můžete si přepínat i podle značek, jo, co znamená, podívám se tady třeba, já nevím, na alfu, jestli něco budeme mít, tak zrovna nemáme, tak tady pod ten apetit, taky nemáme, koukám, tak to vrátíme, ale prostě vidím přehled položek a cen. Takže to je v tomu adresáři a k záložkám. Děkuju za pozornost.